Ahoj, přeji ti dobré ráno a samozřejmě všechno nejlepší opět do roku 2019. My se podíváme na analýzu Bitcoinu a několika altcoinů. Tak, v první řadě jdeme na Bitcoin. Bitcoin vypadá bullish, v noci prostřelil tady tu lokální trendovku, já jsem tady ten setup vlastně dával do ASPčka, že dojde k tomu prostřelení, následně dochází k retestu na lokální support, který samozřejmě není úplně tolik silný. Ale to, co je důležitý, byl tady ten odraz od 4-hodinového supportu. Jo, což je support velmi silný, několikrát testovaný. A já počítám aktuálně s tím, že by Bitcoin měl vystřelit na horní rezistenci, to znamená na 3900 dolarů. Ty pohyby nahoru nejsou nějak extra silný, ale myslím si, že tady v tom momentě dochází ke kumulaci. Ten market je hodně manipulovaný, je to vidět na order booku, je tam manipulace, je tam obrovská. A manipulace vždycky vedla k nějakému odpalu ceny, jo? Vedla k nějaký kumulaci. A já si v tomhletom případě myslím, že bíci kumulují na výstřel nahoru. Jo, zatím mi to tak přijde, bylo to tady hodněkrát stáhlý nahoru. Myslím si, že ví, kam až tu cenu chtějí pustit, a to je nějakých těch 3640, kde si hlídají to své území. A v tuto chvíli je tady silný point of control, kde si myslím, že ta cena bude pušována nahoru. Proč si to myslím? Když se podíváme na altcoiny, tak altcoiny vypadají velmi dobře. Jo, když se podíváme na Cardano, tak Cardano dokáže držet tady svoji cenu. Je to sice hodně volatilní, ale Cardano dokáže držet tu svoji cenu v nějakém P profilu. A toto celé je prostě bullish setup. U XRP si tolik jistý nejsem, jde aktuálně do strany, ale když se podíváme na ty další, tak Bitcoin Cash taky, prostě bullish setup. Jo, byl tady klesající clean, kde došlo výstřel nahoru. Zase sražení a zase setup nahoru. Jo, i přesto, že Community Channel Index je dost nahoře, tak toto prostě vypadá dobře. Jo, toto postupné pokračování směrem nahoru. Litecoin to stejný, jo. Podívej se, jak tady drží svoji cenu. Jak vlnkuje do strany a drží tu cenu. Já věřím, že přijde další odpal nahoru od Litecoinu. Jo, nevím teda z jaký ceny, ale myslím si, že budeme pokračovat. To stejně předvádí teďka Ethereum, to vlastně velí v tuto chvíli. Jo, taky, opět, Ethereum zase, z konsolidace, výstřel nahoru. Tady XK to stejný, tady úplně luxusní konsolidace. Jo, udržený support a opět, taky si myslím, že tady dojde k výstřelu nahoru. Otázku, jestli to bude dneska, zítra, ale všechny tady ty situace vypadají bullish. Proto já jsem poslal tři signály tuto chvíli, protože i ty altcoiny ostatní vypadají velmi dobře, mají velmi dobrý formace a chtějí prostě udělat ten pohyb nahoru. To je ode mě dneska všechno a my se uslyšíme zase zítra. Ahoj.